Dovolte mi vás pozdravit z překrásných historických prostor naší radnice. Chtěl bych vám představit zbrusunový pořad s názvem Se starostou o dvojce, kterým vás budu provázet já se svými kolegy Terezou a Michalem. V úvodu každého dílu se podíváme na to, co vás zajímá, zabývat se budeme aktuálními tématy z Prahy 2 a představíme vám nové projekty a plány. Ve druhé části pořadu se budeme věnovat zajímavým místům, lidem a nebudou chybět ani pozvánky na různé kulturní a společenské akce. Ukážeme vám zkrátka, jak to na dvojce žije. A nejen tady na radnici nebo na Vinohradech. Ale třeba i tady, na Novém Městě. Podíváme se, jak to žije i v Nuslích. Nebo tady na Vyšehradě, v místech, kde na nás dýchne historie. Budeme rádi, pokud se do přípravy pořadu také zapojíte a dáte nám vědět, co vás zajímá. Témata a náměty můžete zasílat na e-mailovou adresu odvojce@praha2.cz. Nevím jak vy, ale já se moc těším na další díl.